Věděli jste, že při původním vývoji hry v roce 2009 byl hlavní protagonista znám jako Minecraftman. Jeho jméno Steve se objevilo až později v procesu vývoje, kdy vývojáři hledali jednoduché a univerzální jméno pro ikonickou postavu. Toto pojmenování se ukázalo jako tak univerzální, že se Steve stal jedním z nejvíce rozpoznatelných herních charakterů vůbec. A to vše díky snaze najít vhodné a prosté jméno pro postavu, která se stala tváří celého fenoménu zvaného Minecraft.